Takže pokud mohu zahájit dnešní webinář, historicky první webinář vlastně se společností HL pro vás, tak vás chci všechny srdečně pozdravit, protože se s mnoha vámi vlastně potkáváme už mnoha léta. A proč jsme zvolili webináře? Je to vlastně hlavně tím, že ta doba je hodně rychlá a nemáme čas se potkávat na žádných akcích a setkáních v posledních 2 letech. Musím říct, že jich bylo poskorovnu. Webinář jsme zvolili proto, že vlastně dostupnost internetu je pro všechny, zdá se mně už absolutně automatická, tak jsme se pro tohleto řešení rozhodli v posledních, řekněme tomu půl roce, přestože jsme o této variantě uvažovali už hodně dlouho. Dnešní téma se bude věnovat větrání vnitřní kanalizace. Pan Vrána, nebo inženýr Vrána, má své téma, které se bude věnovat funkci splaškových odpadních potrubí. Moje druhá část přednášky bude už ryze produktová a budou to výrobky firmy HL a jejich technické parametry, životnosti, třídy ventilu a tak dále. Já bych v této chvíli předal slovo panu Vránovi a za zhruba 30 minut budu pokračovat po jeho části přednášky tou svou. Takže Jakube, můžeš mluvit. Takže dobrý den. Dovolte mi, abych tedy nejprve přednesl takovou teoretickou přednášku na téma větrání vnitřní kanalizace a potom, jak už říkal kolega Maňas, tak bude následovat jeho přednáška, která se bude týkat přivzdušňovacích ventilů. Ten sortiment přivzdušňovacích ventilů dneska je velký, že firma HL sama o sobě vyrábí několik druhů přivzdušňovacích ventilů, takže o těch konkrétních výrobcích to bude mít kolega Maňas. Takže nejprve takové trošičku opakování. Většina z nás asi, co tady jsme přihlášeni, tak ví, že pro vnitřní kanalizaci platí evropská norma ČSN EN 12056. Ta norma má 5 částí. Část 2 konkrétně se zabývá splaškovou kanalizací a tuto evropskou normu u nás doplňuje, pokud se týká kanalizace vnitřní, tedy tak ji doplňuje ČSN 756760 vnitřní kanalizace. Ta evropská norma už je vlastně staršího data, někdy od roku 2001. Ta norma 756760, ta byla nedávno revidována, že nové znění je od roku 2014, takže pokud někdo má nějaké to staré znění z roku 2003, tak pozor na to, už není platné. Čili já samozřejmě budu vycházet z toho nového znění. Zásada, která byla vždycky a platit bude, je, že každá vnitřní kanalizace musí být větraná, i kdyby se mělo jednat o nějakou vnitřní kanalizaci nějakého domku, třeba jenom na konečné tramvaji, kde mají řidiči záchod a umyvadlo, tak i tam musí být vyvedeno větrací potrubí nad střechu a to větrání musí být provedeno tedy alespoň jedním větracím potrubím o jmenovité světlosti nejméně DN70, ale při napojení na žumpu nebo domovní čistírnu musí být ta jmenovitá světlost nejméně DN100, což je zakotveno i v normě týkající se žump. Jde o to, aby ta vnitřní kanalizace byla rovnoměrně provětrávána nebo aby byla větrána pokud možno celá, takže je doporučeno, aby to větrací potrubí bylo napojeno na jedno z nejvzdálenějších odpadních potrubí od vyústění svodného potrubí z budovy. A pokud to bude třeba nějaký přízemní objekt, kde žádná odpadní potrubí nebudou, budou se prostě na svodná potrubí napojovat pouze připojovací potrubí, tak potom se na horní konec svodného potrubí, který je nejvzdálenější od vyústění z budovy, má napojit tedy speciální větrací potrubí. Co je účelem vlastně, proč ta kanalizace musí být větrána, zase je to stará věc známá už od 19. století, čili jednak jednou z funkcí těch větracích potrubí je odvádět zapáchající plyny z vnitřní, ale i samozřejmě veřejné kanalizace, žumpy nebo domovní čistírny odpadních vod. A druhá důležitá funkce je omezovat
podtlak v potrubí vnitřní kanalizace při odtoku vody, to znamená přisávání vzduchu při odtoku odpadních vod. Ten podtlak, jak víme asi většinou nebo všichni, by mohl způsobovat odsávání vody z vodních zápachových uzávěrek a to samozřejmě nechceme, protože zápachová uzávěrka, která je bez vody, tak samozřejmě neplní svou funkci a umožňuje únik zápachu do místností. Samozřejmě jednu z těchto funkcí, to znamená omezení podtlaku přisátím vzduchu do potrubí vnitřní kanalizace, mohou splnit přivzdušňovací ventily. Pokud se týká používání přivzdušňovacích ventilů, tak v různých zemích platí různé zásady. Ta evropská norma jejich používání řeší velice obecně a nechává to hlavní na národních předpisech. Takže někde je jejich používání spíše omezováno, někde naopak jsou ty předpisy benevolentní. U nás se vycházelo víceméně z nějakých výzkumů a podobně, spíše tedy z výzkumů než z nějakých empirických zásad. Takže u nás my spíše patříme k zemi, kde jsou ty předpisy pro přivzdušňovací ventily spíše benevolentní. A u nás se přivzdušňovací ventily mohou používat u připojovacích potrubí zatížených velkým průtokem, připojovacích potrubí, u kterých nelze dodržet mezní hodnoty, které platí pro nevětraná připojovací potrubí, a i u splaškových odpadních potrubí, pokud je vnitřní kanalizace samozřejmě větrána alespoň jedním větracím potrubím, tak jak jsem to říkal před chvílí, to znamená, nemůže být budova, kde by byly všechna odpadní potrubí ukončena přivzdušňovacími ventily. To znamená, to nejde takto provádět ani u těch pasivních nebo nízkoenergetických budov. Vždycky alespoň jedno potrubí větrací musí být vyvedeno nad střechu. Pokud se týká používání přivzdušňovacích ventilů u odpadních potrubí, tak tam samozřejmě to je to, co jsem říkal, že tam dost jako v některých zemích dokonce je to i zakázáno, u nás za určitých podmínek, jak za chvíli uvidíte, je to povoleno. Pokud se týká připojovacích potrubí, tak připojovací potrubí můžeme rozdělit na větraná a nevětraná. Když se podíváte na ty obrázky, co tady vidíte, tak nahoře v tom obrázku vidíte připojovací potrubí větrané, které je spojeno větracím potrubím, to je ta pozice 3 tady, které je spojeno větracím potrubím nějakým způsobem s venkovním prostředím. To znamená, to větrací potrubí je vyvedeno přímo nad střechu, což se může provést třeba v půdních ve stavbách a podobně, anebo je spojeno s nějakým jiným větracím potrubím. A toto větrací potrubí je možné nahradit také přivzdušňovacím ventilem. To znamená, připojovací potrubí, které je opatřeno přivzdušňovacím ventilem, je vlastně připojovacím potrubím větraným. U nás se často navrhují připojovací potrubí nevětraná, to je ten příklad třeba, co vidíte dole. Tady konkrétně vidíte, že dokonce ani není napojeno na odpadní potrubí, ale je vedeno do země a je napojeno přímo do svodného potrubí. Pro ta připojovací potrubí platí nějaké mezní hodnoty. Těmi mezními hodnotami jsou především délka, spádová výška, sklon a počet kolen s úhlem nad 67,5 stupně. A ty mezní hodnoty jsou pro větraná a nevětraná připojovací potrubí různé. Pojďme se na ně podívat. To, co vám teď ukazuju, to jsou ukázky z normy, z ČSN 75 67 60. Je to tabulka, která shrnuje vlastně to, co je v evropské normě, tak jako obecně ji uvedeno, a samozřejmě doplňuje tyto mezní hodnoty pro podmínky České republiky. Pokud se týká těch mezních hodnot, tak to souvisí také se systémem vnitřní kanalizace, který se v dané zemi používá. V České republice se používá systém 1, to znamená, když se podíváte do evropské normy 12056, tak tam hledejte jenom to, co se týká systému 1. Ty jiné systémy pro nás neplatí, ty se používají v jiných zemích, například ve Velké Británii, Skandinávii, Francii a podobně. Pokud se týká nevětraných připojovacích potrubí, tak tam samozřejmě, protože není možnost přisátí vzduchu při podtlaku, tak je kladen velký důraz na správné dimenzování a právě na dodržování těch mezních hodnot. Takže když se podíváte na tady ty tabulky, tak
Problém dělá samozřejmě spádová výška, někdy i délka, ale většinou je to spádová výška a souvisí to s tím dimenzováním, takže jenom když se tady podíváme, tak pokud máte připojovací potrubí třeba od umyvadla, kde je průtok odpadních vod 0,5 litru za sekundu, tak samozřejmě najdete si i v evropské normě, že hydraulická kapacita, tedy jakýsi maximální dovolený průtok u potrubí DN40 je taky 0,5 metru za sekundu, takže od umyvadla může vést potrubí DN40, ale pokud nemá žádnou spádovou výšku. Ta spádová výška, já se tady vrátím malinko zpět k tomu obrázku, ta spádová výška, to je úsek potrubí s velkým sklonem, úsek připojovacího potrubí s velkým sklonem, kde ten úhel od té ležaté části připojovacího potrubí je větší než 45 stupňů. To je potom tedy spádový úsek a tam hovoříme o té spádové výšce H, takže to vidíte konkrétně tady. Tady je ten velký sklon a u toho spodního připojovacího potrubí vlastně ta část toho připojovacího potrubí je vedena svisle, to znamená, to je skutečně velký sklon, že? A tam samozřejmě ta spádová výška je dána takto, jak to vidíte na tom obrázku. Takže pokud chcete použít potrubí od umyvadla, které bude vypadat, jak jste viděli třeba na tom spodním obrázku, kde bude mít svislou část například, už musíte, pokud je to nevětrané připojovací potrubí, zvětšit jeho jmenovitou světlost na DN50, pak ta spádová výška může mít až 1 metr, že hydraulická kapacita zůstává těch 0,5. Pokud se týká délky, no tak evropská norma hovoří o 4 metrech, to berte jako doporučení a pokud to jinak nejde, no tak za určitých podmínek, když je možnost čištění třeba, tak u těch větších dimenzí 50 počínaje je možno tu délku zvětšit obvykle až na 6 metrů. Samozřejmě já tady nebudu komentovat celou tabulku, to se každý podívá do normy. Ty sklony, jak vidíte, jsou u nás přísnější než v evropské normě, tam jsou povoleny i menší sklony, u nás u těch menších dimenzí 3% a u větších dimenzí je to i někde 2%, to znamená DN70, DN100 a podobně. Je důležité také samozřejmě číst ty empirické poznámky. Problém je totiž ten, že ta proudění v těch připojovacích potrubí nelze popsat nějakou rovnicí, jde totiž o to, že ta připojovací potrubí mohou být vedena v menším sklonu, třeba v tom 3%, nebo mohou být vedena dokonce svisle a to proudění je v každé té části potom jiné. Pojďme se podívat, jak vypadají ve srovnání mezní hodnoty pro větraná připojovací potrubí. Tady, když se podíváte, tak na první pohled zjistíte, že ty mezní hodnoty jsou značně benevolentní a je to způsobeno tím, že ten podtlak v těch větraných připojovacích potrubích je omezen právě tím přisátím vzduchu, ať už je to tím větracím potrubím, anebo přizdušňovacím ventilem. Takže třeba pro DN50, když se podíváte, tak už spádová výška může být až 3 metry, až 10 metrů, ten počet kolen dokonce je bez omezení, s výjimkou tedy, vlastně tady není žádná výjimka, takže počet kolen bez omezení, jinak u těch větších dimenzí, kdy se napojují záchody, třeba DN100, tak tam u toho počtu kolen platí, že maximálně jedno koleno s úhlem nad 67,5 stupně, ale pozor, do počtu těchto kolen se jak u větraných, tak u nevětraných připojovacích potrubí nezapočítává to takzvané napojovací koleno, to znamená to, které je bezprostředně za zařizovacím předmětem, protože to mívá často úhel 90 stupňů. Takže to je vlastně, tady vidíte na těch tabulkách konkrétně, co jsem říkal, to znamená, že jestliže nemohu dodržet ty mezní hodnoty pro nevětrané připojovací potrubí, tak z něho pomocí přizdušňovacího ventilu mohu udělat připojovací potrubí větrané a tím pádem ty mezní hodnoty jsou daleko takové benevolentnější, ty limity prostě nejsou takové. Pojďme se podívat na základní požadavky pro instalaci přizdušňovacích ventilů. Podrobněji také ještě o tom bude hovořit kolega inženýr Maňas. Norma říká, že přizdušňovací ventil je nutno instalovat na přístupném místě, kde je dostatečný přívod vzduchu z místnosti, že samozřejmě potřebují přívod vzduchu, proto musíte ten přívod vzduchu nějakým způsobem zajistit. No a je tady nový požadavek na dimenzování, který je přísnější, než je uvedeno v evropské normě.
Přivzdušňovací ventil je nutno dimenzovat podle níže uvedené tabulky. Tady vidíte tu tabulku z naší národní normy. Evropská norma říká v systému 1, že ten průtok vzduchu, oni tomu říkají trošičku nešťastně množství vzduchu, ale je to vlastně průtok vzduchu v litrech za sekundu, musí být větší nebo roven průtoku odpadních vod. Ale tady jde o to, pokud budete mít připojovací potrubí se spádovou výškou větší než 1 metr, to znamená až třeba do těch 3 metrů, tak tam už je přísnější požadavek na ten průtok vzduchu. To znamená, v takovém případě se musí použít kapacitnější přivzdušňovací ventil, který zajistí ten průtok vzduchu, který musí být alespoň 7násobkem průtoku odpadních vod. Samozřejmě každý seriózní výrobce vám musí uvést ve své dokumentaci ten průtok vzduchu, abyste měli co porovnávat s vaší vypočtenou hodnotou. Pokud se týká splaškových odpadních potrubí, tak tady je důležité si uvědomit, že pro dimenzování splaškových odpadních potrubí platí tabulky uvedené v normě ČSNN 12056, to znamená, my stanovíme nějaký průtok odpadních vod a porovnáme s hydraulickou kapacitou. Ta hydraulická kapacita, to je jakýsi tedy, jak jsme kdysi říkali, dovolený průtok, čili jakýsi maximální dovolený průtok. Ale pozor, není tam bohužel nikde uvedeno, a je to škoda, že to v tom originále neuvedli jasně, že ty dimenzovací tabulky platí pouze pro splašková odpadní potrubí do výšky 60 metrů. To znamená, pokud byste měli vyšší splašková odpadní potrubí, tak už se to dimenzování dá použít, nebo ty tabulky se dají použít jen pro předběžný návrh a pak se musí posuzovat například podle Dobromyslovova vzorce na podtlak, což norma základní zásady k tomu říká. Pokud se týká větrání splaškových odpadních potrubí, tak existuje několik způsobů, jak je možné větrat splašková odpadní potrubí. Nejčastěji, co se používá v takové běžné, řeknu, nízkopodlažní zástavbě, tak je větrání hlavním větracím potrubím, to znamená, to je potrubí, které je pokračováním toho splaškového odpadního potrubí a je vyvedeno nad střechu. Dále doplňkovým větracím potrubím, to si ukážeme obrázek, to je u těch vysokých budov. Dále společným větracím potrubím, že spojíte více hlavních větracích potrubí do jednoho a vyvedete na střechu v jednom místě nad střechu. A také je možné za určitých podmínek, jak za chvíli uvidíte, ukončení přivzdušňovacím ventilem. Tady jenom ukázka tlakových poměrů ve splaškovém odpadním potrubí, jak to může vypadat. Máte tady porovnání, když je to taková ukázka vlastně z modelu, kde se měřily podtlaky. Máte tady porovnání, jak to vypadá, když je splaškové odpadní potrubí otevřeno, to znamená, když se tady nachází otevřené větrací potrubí, je to při průtoku zhruba 2 litry za sekundu. No a porovnání, tedy tady je porovnání s větracím potrubím a vedle vidíte, jak to potom vypadá, když je tam přivzdušňovací ventil. Samozřejmě, že ten přivzdušňovací ventil je armatura, která při průtoku vzduchu má nějakou tlakovou ztrátu a ta tlaková ztráta se pochopitelně projevuje v tlakových poměrech toho odpadního potrubí. Když se podíváte, tak vždycky platí, že největší tlaková ztráta je bezprostředně pod připojením připojovacího potrubí, kudy vtéká do odpadního potrubí voda. Takže tam je největší tlaková ztráta a ta se potom postupně snižuje, až se dojde, nebo ta tlaková ztráta v podstatě, tou je dán ten podtlak v tom splaškovém odpadním potrubí a ten podtlak se postupně snižuje až do bodu, kde je atmosférický tlak a pak zase nad zalomením do svodného potrubí vzniká přetlak. Tady se podívejte, jak to vypadá u toho přivzdušňovacího ventilu, tam se ta tlaková ztráta, respektive ten podtlak vlastně zvětšuje o hodnotu, která je dána tlakovou ztrátou při proudění vzduchu tím přivzdušňovacím ventilem. Zase berte to tak, že to je zjednodušené, víceméně tady to, co říkám, ono v praxi se to chová trošičku složitěji, ten podtlak není po celou dobu toho odtoku stejný, ono to různě kolísá, takže teď je otázka, který vlastně měřit, jestli tam zjistit si průměr, ale spíše samozřejmě je nutné měřit tu maximální hodnotu, že? Takže pokud to sledujete třeba na manometru, tak je to dost takové obtížné to sledování, protože to zkrátka skáče ta hladina vody tam. Takže tady vidíte, jak se to chová, jak se chová odpadní potrubí z hlediska tlakových poměrů.
Dále se podívejme na to, jak se chovají zápachové uzávěrky. Pro firmu HL prováděl nějaké výzkumy Aleksandr Jakovlevič Dobromyslov z Moskvy. Tam se jednalo o to, aby vůbec přivzdušňovací ventily byly připuštěny v Ruské federaci, tak z toho důvodu se dělaly nějaké ty výzkumy, že tam samozřejmě se z evropských norm nevychází, že mají svoje normy, které přivzdušňovací ventily neznali a z toho důvodu bylo nutné ty výzkumy provést. Tak tady vidíte nějaké obrázky, ale to jsou obecně známé věci, jak se chová zápachová uzávěrka, jestliže tlak v odpadním potrubí se rovná tlaku atmosférickému, tak se vlastně nic neděje. Jestliže je v odpadním potrubí podtlak, tak se samozřejmě ten vodní sloupec pohybuje u té zápachové uzávěrky a v extrémním případě dojde k jeho odsátí té vody. No a když se podíváme doprava na ten obrázek, tady vidíte, jak vypadá to proudění v místě přítoku z připojovacího potrubí. To znamená, voda, která začne padat do odpadního potrubí, narazí na protější stěnu. Ten průřez toho odpadního potrubí se v tom místě z velké části překryje a tím je právě způsoben deficit vzduchu pod tím přítokem, který způsobuje tu tlakovou ztrátu, ten maximální podtlak, který se tam vyskytuje. To znamená, je vlastně zde v tomto místě omezeno to přisátí vzduchu z atmosféry a proto je tam ta největší tlaková ztráta, ten největší podtlak. Zhruba po 30 cm výšky od měřeno svisle dolů, tedy od toho přítoku z připojovacího potrubí, se už začíná to proudění měnit a už tam dochází k tomu, že ta voda vytvoří jakýsi plášť na stěnách potrubí, čili v příčném řezu. Tady vidíte, je to jakési mezikruží, jakýsi prstenec, který se tam vytvoří. Tady jenom na ukázku takový model, jak se mohou měřit tlakové poměry ve splaškovém odpadním potrubí. To je model, který dělal pan Dobromyslov. Tady vidíte osazen přivzdušňovací ventil, konkrétně HL 900, nějaké připojovací potrubí, zde měření podtlaku, protože tady je právě ten podtlak největší, no a pak nějaké simulace nějakého svodného potrubí, zase to odtékalo do nějaké nádoby a tento model sloužil k doměření tlakových poměrů, aby se dalo porovnat, jak se chovají, jak vypadají tlakové poměry v odpadním potrubí, které je ukončeno přivzdušňovacím ventilem, ve srovnání s tlakovými poměry v odpadním potrubí, které je ukončeno normálním větracím potrubím, hlavním vyvedeným nad střechu. Pokud se týká dalších způsobů větrání, jak jsem říkal, tak systém s doplňkovým větracím potrubím, pokud se u nás staví nějaká vysoká budova, tak to je u nás používaný systém. Například tady v Brně, že výšková budova AZ Tower, tak tam tento systém je použitý. To znamená, že podél odpadního potrubí se vede ještě další potrubí, vidíte ho tady čárkovaně a to je právě to doplňkové větrací potrubí, které se propojí s tím odpadním potrubím nad čisticí tvarovkou v nejnižším podlaží, dále se spojí s větracím potrubím, s tím hlavním větracím potrubím, anebo se může dokonce i vyvést samostatně nad střechu a potom musí být ještě propojeno v každém druhém podlaží takovouto šikmou propojkou, která zabraňuje zatékání vody do větracího potrubí a umožňuje distribuci vzduchu, tedy přívod vzduchu i do ostatních částí odpadního potrubí po výšce a tím se výrazně omezuje podtlak v tom odpadním potrubí, čili ten systém s hlavním větracím potrubím už často v těch vysokých budovách nevyhovuje a už se to musí opatřovat tím doplňkovým větracím potrubím. Samozřejmě tady už nutně potřebujete pro umístění odpadního a větracího potrubí instalační šachtu, protože do drážky to samozřejmě tady tato dvě potrubí nedostanete. Tady ukázka, jak může vypadat společné větrací potrubí, čili když je tady třeba nějaká terasa, tady nějaká vyšší střecha, že se mohou ty dvě hlavní větrací potrubí spojit a vyvést tím společným větracím potrubím nad střechu. Samozřejmě důležité je správné dimenzování. Při revizi normy byla upravena dimenzovací tabulka, tady to vidíte. U těch malých dimenzí nebo malých průtoků, tady se sečítají průtoky odpadních vod a na základě toho součtu se stanoví dimenze toho větracího potrubí, tak tam, jak vidíte, u těch malých dimenzí a malých průtoků je to dáno tabulkově a jestliže ten průtok potom je větší než těch 5,5 litru za sekundu, tak pak se volí pro to společné větrací potrubí dimenze o 1 stupeň větší, než je největší dimenze toho napojeného hlavního větracího potrubí.
Pokud se týká splaškových odpadních potrubí ukončených přivzdušňovacím ventilem, tak jsou tam pochopitelně nějaká omezení. Největší výška těch splaškových odpadních potrubí může být 30 metrů. Podle evropské normy musí platit, že to množství vzduchu, neboli ten průtok vzduchu, který dokáže přisát ten přivzdušňovací ventil při tlakové ztrátě nebo při podtlaku 250 paskalů, je větší než 8násobek průtoku odpadních vod. Takže když si vezmete, když spláchnete záchod, že 6-litrová nádržka, tak tečou zhruba 2 litry za sekundu odpadních vod, krát 8, 2x8 je 16 litrů za sekundu, takže musíte použít takový přivzdušňovací ventil, který dokáže přisát těch 16 litrů za sekundu vzduchu. Dimenzování těch odpadních potrubí ukončených přivzdušňovacím ventilem se provádí podle tabulky, kterou tady vidíte. Zase je to ukázka, je to tabulka z normy. To znamená, tady jsou jmenovité světlosti a hydraulické kapacity, čili princip dimenzování stejný, jak když dimenzujete podle evropské normy, porovnáváte váš vypočtený průtok s hydraulickou kapacitou a ten váš průtok musí být menší nebo maximálně roven té hydraulické kapacitě. A ještě je tam jedna empirická zásada, že pokud osazujete přivzdušňovací ventil na potrubí DN100, tak nesmí mít menší jmenovitou světlost než DN100. Pokud se tedy týká přivzdušňovacího ventilu na splaškovém odpadním potrubí, tak když to shrnu, umožní přisávání vzduchu při podtlaku, neumožní ale větrání kanalizace a z toho to, co pořád tady opakuju, že nějaké jiné odpadní potrubí musí být větráno, že tedy nemůžete mít budovu, kde byste měli všude jenom na všech odpadních potrubích přivzdušňovací ventily. Samozřejmě nutná je instalace na přístupném místě s dostatečným přívodem vzduchu z místnosti, tak, aby byla možná jeho výměna, to znamená třeba pokud to není přímo podomítkový přivzdušňovací ventil, tak třeba v instalační šachtě za nějakou demontovatelnou mřížkou nebo nad podhledem a zase nějaká mřížka, protože je to armatura, kde může po čase dojít k poruše a je nutná oprava nebo výměna a tu musí být možné snadno provést. No a pozor, je tady ještě jedno omezení. Nelze přivzdušňovacím ventilem ukončit odpadní potrubí, do jehož spodní části umístěné v suterénu může vzniknout vzdutá voda ze stokové sítě. To znamená, když je takové odpadní potrubí, které prochází suterénem a mohla by tam nastoupat voda, která tam vnikne ze stokové sítě při vzdutí. Samozřejmě tam totiž jde o to, že dochází k přetlaku potom, v takovém potrubí ten vzduch, co tam je, v tom odpadním potrubí se stlačuje a když je, že tam je přivzdušňovací ventil, tak nemůže odejít tím větracím potrubím nad střechu a tím pádem by mohl protlačit ty vodní uzávěry těch zápachových uzávěrek a mohl by se dostat do místností. Takže proto je tady takovéto omezení. No a to je z té teoretické části všechno, čili i z mé strany všechno. A děkuji vám za pozornost a předávám slovo kolegovi inženýru Maňasovi, aby vám přednesl jeho přednášku. Pokud se týká nějakých dotazů zatím... Aha, pardon, vidím tady jeden dotaz. V jaké výšce se osazuje přivzdušňovací ventil? Teď nevím výška od čeho. Jde o to zase, on o tom bude mluvit kolega Maňas, že ty přivzdušňovací ventily se nějak třídí, a jsou přivzdušňovací ventily, které mohou být osazeny pouze nad hladinou vody v připojených zařizovacích předmětech, a nebo jsou i takové, které mohou být osazeny pod hladinou vody v zařizovacích předmětech. To znamená, jinými slovy, jsou zařizovací předměty, nebo pardon, jsou přivzdušňovací ventily, kde bych řekl, do kterých může natéct odpadní voda a jsou přivzdušňovací ventily, do kterých nesmí. Takže z toho důvodu samozřejmě je potřeba přihlédnout k tomu typu. Vždycky je ale samozřejmě vhodné, když ten přivzdušňovací ventil je nad hladinou, když do toho ty splaškové odpadní vody, pokud to jde, tak ho osadit nad hladinu vody v nejvyšším zařizovacím předmětu, nebo tak, aby ty splaškové vody do něho nemohly přitéct. Takže já další dotazy zodpovím tedy až po přednášce, protože už je tady přednáška kolegy inženýra Maňase, takže další dotazy odpovím tedy následně, tak jak jsme se domluvili. Tak děkuji za slovo, Kubo. A já se budu věnovat vlastně teďka produktovému produktu HL a výrobkům, které s větráním kanalizace souvisí. Drobným připomenutím
Historie firmy. Firma byla založena v roce 1950. Je to ryze rakouskou společností v rodinném držení. 3. generace od zakladatelů je teďka ve vedení firmy. No a výrobou tvarovek pro vnitřní kanalizaci se vlastně firma zabývá po sečtení přes 60 let. Původně z olova, v 70. letech 20. století, když ty první vstříkolisy začaly vznikat, přešly na plasty. Dnes zpracovávají základní materiály polypropylen, polyetylen, polyvinylchlorid a ABS. Expedují do zhruba 35 zemí světa. Pokročíme dál. Kanalizační přizdušňovací ventily, dále jen nebo ta zkratka KPV. Pan inženýr Vrána se už o tohleto slajdu v podstatě, který mě náleží, už zmínil, ale připomenu to, že vlastně výrobek a použití kanalizačních ventilů je vždycky vázáno na větranou část kanalizace, která musí být vyvedena nad střechu. Bez toho se kanalizační přizdušňovací ventily nedají použít. A následně, pokud nelze u některých připojovacích potrubí dodržet ty mezní hodnoty pro použití nevětraných potrubí, tam v těchto případech lze také samozřejmě to připojovací potrubí opatřovat přizdušňovacími ventily. Samotné větrání kanalizace tedy řešíme buď větracími tvarovkami, to znamená, jsou to větrací hlavice, které norma nedoporučuje používat, ale v případě, že jsou použity, musí splňovat určité předpoklady. Ty předpoklady jsou, že větrací plocha té větrací hlavice, ten průřez tou větrací plochou musí být minimálně 1,5 násobkem průřezové plochy větracího potrubí. Je to zásadní pro samozřejmě namrzání, zamrzání těchto hlavic a potom omezení jejich funkčnosti. V našem případě HL výrobky tohleto splňují. Kanalizační přizdušňovací ventily jsou v širokém rozsahu u nás vyráběny. Můžu říct, že už při mém vstupu do společnosti, to je před 25 lety, vlastně ta škála byla už v té době dostatečně široká. Jelikož se změnila norma vnitřní kanalizace, tou revizi z roku 2014, a část 75, 67, 60, došlo samozřejmě i k mírné změně výpočtu, který je uveden v našem katalogu. Jedná se vlastně o to, že tento výpočet musel být upraven vzhledem ke změnám, které v normě nastaly. To znamená, vycházíme ze součtu výpočtových odtoků v budově, kterou jsme mírně upravili oproti té, která je v katalogu uvedena, v katalogu číslo 27. A vychází se samozřejmě z výpočtových odtoků jednotlivých zařizovacích předmětů, s tím, že po počtu zařizovacích předmětů dosáhneme součtu, který je takto vytvořen. No a získáme tímto průtoky z plaškových odpadních vod. Ty jsou dány vzorcem a touhletou závislostí. Použili jsme součinitel odtoku 0,5 pro bytové domy a získali jsme průtok z plaškových odpadních vod 2,32 litru za vteřinu. Tento průtok musí být nižší, než je hydraulická kapacita, kterou zmiňoval již pan Vrána ve své přednášce, a to pro stovkové potrubí je maximální hydraulická kapacita 2,5 litru za vteřinu. Pokud je splněna tahleta podmínka, lze samozřejmě přenásobit tento průtok z plaškových odpadních vod 8, což je v podstatě poměr vody a vzduchu v odpadním potrubí, a získáme maximální průtok vzduchu v daném odpadním potrubí. Pokud použijeme a máme-li zájem použít ventil HL900N, který má 37 litrů za vteřinu vzduchu, tento ventil vyhoví, poněvadž tato hodnota je nižší jako maximální hodnota uváděná u tohoto ventilu. Jak jsem již zmínil, doposud platný katalog 27 /CZSK obsahuje kapitolu v té části samozřejmě, která odpovídá kanalizačním přizdušňovacím ventilům, a tento výpočet už byl změněn. Samozřejmě ne ve vašem katalogu, který máte papírový, ale v elektronické verzi
na internetu. To znamená, pokud byste si chtěli doplnit katalog aktuálním výpočtem nebo jej zhlédnout, je již ke stažení na našich stránkách v té sekci Info a Download. Celá škála přivzdušňovacích ventilů, které HL nabízí, je označena značkou CE. Značka CE již jedno desetiletí požaduje po výrobcích periodické zkoušky, periodické zkoušení a výrobci jsou povinni těmito značkami označovat veškeré produkty kanalizačních přivzdušňovacích ventilů. Mimo to samozřejmě musí vyhovovat požadavkům normy ČSN EN 12380 a výrobci musí uvádět třídy značení ventilu. To znamená, já jsem tady v této spodní části se snažil vám naznačit celou naši škálu, které tyhle ventily popisují. To znamená, jsou to průtokové kapacity, které jsou uvedeny v katalozích a jsou i v jednotlivých výrobcích. A na další straně vidíme i tabulku, která se právě zmiňuje a týká těch jednotlivých tříd. Ty třídy jsou v označení A, B, případně římská 1, 2, 3. Znamená to, že veškeré ventily společnosti HL jsou označeny třídou A. To znamená, ventily lze osazovat pod hladinou vody v napojených zařizovacích předmětech. Je to jedna z možností, ale jak i řekl pan inženýr Vrána, nemusí to samozřejmě platit a můžete ten ventil pro jistotu dát výš, než ta voda v zařizovacím předmětu je. Ta druhá věc, ani jeden ventil v označení BHL nemá. Třídy 1, 2, 3 dále znamenají teplotní, provozní teploty, v kterých se ty ventily dají používat. Všechny ventily máme v třídě 1, pouze jeden, který je pro vnitřní kanalizaci, vyloženě pro to podomítkové řešení máme v téhleté verzi 2. To znamená, přivzdušňovací ventily vlastně s označením třídy 3, ať je to ten třída A nebo B, se u nás nesmějí používat. To znamená, verze 3, která je teplotně omezená pouze do 20 stupňů, nemá v České republice možnost použití. Ty teplotní odolnosti jsou stavebně u těch přivzdušňovacích ventilů vlastně vytvořeny tím, že mají dvojitou stěnu. To znamená, je to teplná izolace, která ten přivzdušňovací ventil chrání. V podstatě obsahují veškeré velké varianty, jsou to dimenze 75, 110, tahle varianta 110 i tahle ta malá. Obsahují navíc taky mřížky proti hmyzu, ty jsou snímatelné a omyvatelné. Ta životnost v podstatě těch ventilů je právě ovlivněna jejich možností údržby. Proto se doporučuje opravdu instalace těch ventilů vždycky na místech, která umožní přístup, případné vyjmutí ventilu, opláchnutí, minimálně té mřížky a opět uvedení zpátky do provozu, protože veškeré vnější vlivy můžou samozřejmě za určité období tu životnost těch ventilů ovlivňovat. Proto se musí dát čistit. Ty nejpoužívanější ventily, které znáte, jsou a liší se od sebe vlastně už jenom tím, že varianta N a Eco, provedení Eco, nemá balení tuhletu redukční vložku, která umožňuje připojení i na dimenzi 50 a 75. Je to i vzhledem k ekonomii, protože v návrzích se většinou objevují přivzdušňovací ventily označené 900N, využité právě na stovkovém odpadním potrubí a tento redukční kus by instalační firma musela zahodit, což by bylo neekonomické. Nové trendy přivzdušňovacích ventilů vlastně vedly nebo nové trendy instalací ve vnitřních částech budov vedly k vyrobení, řekněme tomu, prvního ventilu, který je vlastně v podomítkové verzi. Jedná se o ventil, který je určený pro splašková odpadní potrubí do dimenze DN75 a připojovací potrubí vnitřní kanalizace, která je delší než 4 metry. Jeho označení je HL905 a tento ventil, jak vidíte, má ochrannou stavební zátku, má vyjímatelný vnitřní díl, což je vlastně taková ta funkční vložka, která zajišťuje přisávání vzduchu do té kanalizace. A tím, že je celý tenhle ten systém
i rozebíratelný, vytváří právě jednoduchý přístup k téhleté vnitřní vložce a možnosti jeho vyjmutí. Ten ventil má ještě jednu možnost, a to je to, že po sejmutí krytu a vyjmutí té vnitřní vložky zajišťuje i revizní vstup do kanalizace. Tím pádem máte i možnost zajištění tím přístupem přes tenhle ventil i údržby a čištění. Kryty jsou v různých barvách, je to víceméně doplněk, který umožňuje sladit vzhled koupelny například i s tímto ventilem, aby nerušil. To, že tento ventil neruší a určitě vzhledově není prvkem, který by byl neoblíbeným, protože obliba vidíme na prodejích velice stoupá, je i to, že starší provedení ventilů, které jsou samozřejmě vyjímatelné například z těch předinstalačních nebo přestěnových instalací z agrokartonových konstrukcí a jeho řešení krytí nějakou mříží vlastně nemusí být esteticky to nejvhodnější. Varianta HL905 umožňuje právě estetický vzhled tohoto provedení. Minimální montážní výšky a instalační vzdálenosti jsou tady zobrazeny na těchto třech obrázcích. V podstatě v závislosti na zařizovacích předmětech jsou určeny maximální vzdálenosti připojení těchto přizdušňovacích ventilů, ať je to tahle velikost v dimenzi 110 a minimální výšky montážní od hrany, případně od hrany potrubí, od horní hrany potrubí, anebo od podlahy vodorovné konstrukce. Podobným principem minimální připojovacích výšek jsou označeny i přizdušňovací ventily u umyvadel, ať je to ventil označením 903, 904, nebo použití právě i tohoto přivzdušňovacího ventilu podomítkového HL905. Podobným způsobem je tady třetí obrázek pro sprchovou vaničku, taky označen a připojením HL905. Jestliže se jedná o samostatné zařizovací předměty a přivzduštění těchto předmětů, ten problém většinou nastává dodatečně, kdy nastává odsátí, hlučnost těch zápachových uzávěrek. Tam je vhodné, přestože to už není předmětem projektu, je to většinou otázkou na montážní firmy, použití těchto samostatných malých přivzdušňovacích hlavic, které můžou lokálně u těchto zařizovacích předmětů problém hlučnosti a odsávání vyřešit. Nebo se dají použít i samostatně pračkové ventily nebo zápachové uzávěry k pračkám, přesně teda stanoveno s přivzdušňovacími hlavicemi, které jsou u nás velice oblíbené. Novými typy pračkových nebo zápachových uzávěrek k pračkám, které jsme označili sérii 4000, kterou máme poslední rok na trhu a které využívají velice jednoduše takovým stavebnicovým systémem kompletaci jak jednoduchých přípojek, tak i dvojitých přípojek právě k pračkám a ty dvojité přípojky můžou třeba sdružovat pračku a myčku nádoby při společném vypouštění, tak samozřejmě se dají řešit bez problémů právě připojením téhleté přivzdušňovací hlavice, která zajistí dostatečné zavzdušnění toho připojovacího odpadního potrubí. Těch špatných instalací je na trhu opravdu velice hodně. Je to hlavně dáno i částečně špatnou koordinací na stavbách, kdy ty ventily v mnoha případech jsou zazděné. Tohle je ještě ten dobrý případ, kdy vlastně ta hlavice je minimálně přístupná k nějaké údržbě, ale velice chabé. Takhle se to děje velice často a asi by to takhle být nemělo. Proto jsou ty hlavice právě i v tom novém, v té možnosti zabudování toho podmítkového řešení vyráběny. Spolupráce naše na projektech je pro nás zásadní věci právě budoucna. Ta spolupráce by měla vždycky vycházet z toho, že jsme vám schopni na vaše dotazy zodpovědět správnost výběru výrobků. My se snažíme právě o koordinace mezi navazujícími profesemi. Je to i z toho důvodu, že vlastně právě přivzdušňovací hlavice, návaznost na stavbu, krycí mřížka, velikost toho otvoru a tak dále vlastně jsou určujícími faktory pro tu správnou funkčnost toho daného výrobku. Mimo jiné i
příslušenství pro řemesla. Celá škála těch našich výrobků vlastně umožňuje doplňkově příslušenstvím řešit ty výrobky tak, aby byly pro stavbu velice jednoduché pro montáž, na druhou stranu samozřejmě i pro tu údržbu a pro tu kvalitu té stavby. Naše podpora vychází i z návaznosti na rozpočty, to znamená ceny materiálu, ceny prací, které jsou u těchto našich partnerů na trhu k dispozici. HL projektová podpora, jedná se o grafické prostředí, například AutoCADu LT, různých BricsCADů a tak dál a dalších. A jsou to nástavby, které obsahují knihovny těch našich HL výrobků, ať jsou to ty CADcony, EDcony, Prozety a tak dál. Použití HL výrobků v podstatě je vždycky ve finále ovlivněno samozřejmě výběrem také montážních firem. Kvalita staveb je ovlivněna kvalitou výrobků. Naše výrobky jsou jednoznačně v té nejvyšší kvalitě a umožňují i následnou lepší údržbu budovy, protože ten daný výrobek samozřejmě splňuje požadavky údržbové 100%. Jsme vám k dispozici ke všem těmto konzultacím speciálně na projektech, jelikož projekty procházejí složitými výběrovými řízeními, následně tendry montážních firm, které se snaží získat samozřejmě zakázky za někdy neuvěřitelné nízké ceny a ty výrobky potom v konečné fázi nemusí být použity. Je to vlastně i trošku problém dále, jelikož investor přichází o tu danou kvalitu stavby, který si s vámi dohodl. My jsme vám k dispozici a kdykoliv, jakýkoliv objektový případ, projekt je možné s námi opravdu řešit. HL rodiny výrobků pro Revit. V podstatě společnost HL a téma Revit, to znamená výrobky a rodiny v BIMu, se uplatňují jak ve stavebnictví, tak při projektování a realizaci staveb a tak taky v tom facility managementu. Ten pojem Building Information Modeling, to BIM, vlastně popisuje metodu takového jako kdyby optimalizovaného projektování, realizace, obhospodařování budov pomocí softwaru. Všechna ta důležitá data o budově se vlastně digitálně zaevidují a zkombinují a vzájemně se propojí. Tu budovu lze také geometricky vizualizovat jako virtuální model budovy, to znamená počítačový model. HL již vytvořilo v průběhu loňského roku 3 první rodiny, které jsou umístěny právě na webu HL. Po registraci na těch našich stránkách Huterer Lechner vám budou zaslány v podstatě veškeré podklady, aktualizace do budoucna a inovace. Ty se vám vlastně automaticky budou zasílat. Ta myšlenka v pozadí toho BIM je vlastně následující. K budově vlastně patří nejen ta výkresová dokumentace, ale i údaje a data o použitých výrobcích, respektive skupinách výrobků. Tím celkovým výsledkem vlastně digitální model celého stavebního projektu. Ten celý projekt se vyvíjí, my si myslíme, že tu budoucnost má velikou, tím pádem ta naše knihovna už obsahuje vlastně veškeré prvky pro Autodesk Revit verze 2016 a je kompatibilní s veškerými vyššími verzemi. Bohužel ne s těmi verzemi staršími, protože bychom tímhletím se dostali o krok zpět. Tady tuhletu tematiku inteligentních a parametrických prvků, které obsahují symbolickou i 3D zjednodušenou geometrii, vlastně nesnižuje výkon aplikace, ten program zůstává neustále ve stejném výkonu. Ta informační hodnota je na nejvyšších úrovních, to znamená v tom LO I na úrovni 500, to znamená, je to skutečné provedení stavby. Tahle ta část se týká více problematiky naší
naší spolupráce a my víme, že vám jednou za rok se snažíme zasílat korespondenci poštou. Vy, kteří poštu nedostáváte, nejste u nás registrovaní, někdy se k vám složitě dostáváme. Máte-li zájem a poštovní komunikaci od nás mít, není problém se na těchto stránkách přihlásit a uvést vaši kontaktní adresu. Jsou zde i ke stažení ceníky roku 2017 a to z toho důvodu, že vám vlastně v letošním roce nebudeme posílat žádnou poštovní komunikaci a ty ceníky máte ke stažení. My vám samozřejmě se budeme snažit elektronicky také zaslat. Tato prezentace byla nahrána, to znamená v těch příštích dnech bude umístěna na našich serverech a my vám vlastně s další pozvánkou na další seminář, který bude v příštím týdnu ve čtvrtek, opět od té 10. hodiny, zašleme e-mailem odkazy nebo linky, jak bychom je dali nazvat, právě k tomu prohlédnutí těchto webinářů i zpětně. Je to z toho důvodu, že mohli jste cokoliv přeslechnout, samozřejmě nevnímat správně, nebo je to i pro ty, kteří se vlastně tohoto semináře zúčastnit nemohli, přestože o to zájem měli a měli své povinnosti. V téhleté chvíli vlastně bych dal slovo panu Skálovi, protože myslím si, že se blíží 11. a mohli bychom zodpovědět dotazy, které vlastně od vás k tomu dnešnímu webináři byly provedeny. Jestli můžu poprosit, Kubo, jestli máš tady k tomuto prvnímu dotazu, jestli by ses mohl vyjádřit. První dotaz. Jak by mělo být správně vyřešeno zakončení větracího potrubí nad úrovní střechy? V podstatě o tom už hovořil kolega Maňas. Norma říká, že větrací potrubí by mělo, a nejenom norma, říká to dokonce tohleto i vyhláška 268/2009 sbírky o všeobecných požadavcích na stavby, že větrací potrubí by mělo být vyvedeno 50 cm nad úroveň střechy. V případě, že je v blízkosti nějaké střešní okno nebo nějaký otvor do budovy, když říkám v blízkosti, tak myslím blíže než 3 metry od toho větracího potrubí, tak to větrací potrubí musí být vyvedeno nejméně 1 metr nad nejvyšší část tohoto otvoru. A nemusí to být skutečně jenom okno, pozor na takové ty různé sání vzduchotechniky a tak dále, abyste neměli nějakou zbytečnou nepříjemnost, že prostě z důvodu špatné koordinace třeba projektu jste vyvedli větrací potrubí někde a nevěděli jste, že vzduchař odtud někde nasává vzduch, aby se tedy nenasával zápach z kanalizace do budovy někudy. Pokud se týká větracích hlavic, na to se možná ten dotaz směřuje tam, tak v podstatě už to taky říkal tady kolega Maňas. Větrací hlavice se obecně nedoporučují. A pokud se použijí, to znamená v případě, kdy třeba máte obavu, že by tam mohlo něco spadnout, třeba listí ze stromu do nějaké nízké stavby nebo popílek, že by tam mohl padat, to potrubí odpadní, které máte takto odvětráno, je třeba není svislé, je zalomené, někde by se to mohlo ucpávat. Můžete použít větrací hlavici, ale jak už tady bylo řečeno, jde o průměr nebo průřez těch větracích otvorů a ten musí být nejméně 1,5 násobkem průřezové plochy větracího potrubí. Vzhledem k tomu, že větrací hlavice firmy HL jsou vlastně dělány tak, že je to střížka, která se nachází nad ukončením toho potrubí, splňují tuto podmínku. Problém je s takovými těmi větracími hlavicemi, které jsou konstruovány tak, že ta střížka je třeba nalepena na trubce a do té trubky jsou pod tou střížkou udělány otvory, tak tyto hlavice obvykle tady tuto podmínku nesplňují. Tak si myslím, že by to asi mohlo stačit jako odpověď. Doufám, že jsem odpověděl na to, na co se účastník webináře ptal. Další otázka tady je, za jakých podmínek můžeme použít zaslepovací zátku na svislém potrubí. Teď jde o to, co myslíte svislým potrubím. Jestli tím myslíte splaškové odpadní potrubí a nebo připojovací potrubí. Pokud se jedná o připojovací potrubí, které je zahustěno přímo do svodného potrubí v nějakém nepodsklepeném přízemí třeba podobně, tak potom samozřejmě toto možné je, pokud nepřekročíte ty mezní hodnoty, to znamená, tam se bude jednat o tu spádovou výšku zejména, takže samozřejmě, jestliže máte nějaké připojovací potrubí od více zařizovacích předmětů a chcete, tak jak bylo zvykem i dříve, že tam chcete umístit čisticí tvarovku metr nad podlahu
a dolní zátku, tak pokud jsou dodrženy mezní hodnoty, a je to třeba nevětrané připojovací potrubí, že jsou dodrženy mezní hodnoty pro nevětrané připojovací potrubí, tak to možné je takto udělat, že? Protože samozřejmě ta zaslepovací zátka, pokud tam je, no tak je to nevětrané připojovací potrubí, že? Čili pokud máte dodržený mezní hodnoty, možné to je. Pokud se týká ukončení odpadních potrubí zátkou, tak to dříve bylo, že byla na to speciální dimenzovací tabulka podle dobromyslových empirických vzorců sestavená. Problém je v tom, že evropská norma takováto odpadní potrubí nezná. Takže z toho důvodu tato odpadní potrubí ukončená zátkou byla vyškrtnuta i z naší národní normy, tak aby nebyl rozpor mezi národní normou a normou evropskou. No ale protože technika pokročila, tak samozřejmě tady právě se to dneska řeší, že místo té zátky tam je osazen právě ten přivzdušňovací ventil. Čili zaslepovací zátku na odpadní potrubí nelze už dneska použít. Další dotaz. Přivzdušňovací ventil může být napojen kdekoliv na připojovacím potrubí před spádovým úsekem a nemusí být před napojením zařizovacím předmětu po směru průtoku. Tomu ano, nevím, jestli tomu správně teď rozumím, ale samozřejmě ano, ve směru průtoku vody, když to berete, tak přivzdušňovací ventil se osadí před spádovým úsekem. Ano, za spádovým úsekem nemá význam. Měl by být pokud možno co nejblíže k tomu zařizovacímu předmětu. Tady právě, když to používáte u těch zařizovacích předmětů, často ty přivzdušňovací ventily jsou umístěny pod hladinou vody v tom zařizovacím předmětu, ale jak jste slyšeli, tak pokud se jedná o tu kategorii A, jakože firma HL má přivzdušňovací ventily pouze kategorie A, tak to problém není. Tak doufám, že jsem správně tady tomuto dotazu porozuměl. Další dotaz žádný není, takže jestli ještě někdo má nějaký dotaz, nebo jestli chce kolega Maňas odpovědět na něco ještě. Ne, to já děkuji, Jakube, to bylo odpovězeno absolutně správně. Pokud dotazy další nejsou, my jsme se snažili, abychom vás v maximálním tom limitu té 1 hodiny takto, řeknu to, oslovili tohletou prezentaci. Jde o to, že v příštím týdnu se budeme věnovat tématice nouzového odvodnění plochých střech. Bude to s panem inženýrem Miroslavem Hartlem. Mnoho z vás, které jsme už ji oslovili, řekli, že déle u prezentace jako je 10 minut nevydrží. Já jsem chtěl poděkovat všem, protože z těch 48 účastníků do téhleté chvíle vydrželo 44, takže my vám děkujeme za pozornost.